nám neseš, babičko? Léčivé koření, Martinku. Ty mne znáš? Jak pak bych tě neznala? Vždyť jsem tě tolikrát uspávala, když byl maličký. Babičko, a kdo pak ty jsi? To kdybych ti řekla, Martinku, to bys mě stejně nevěřil. Ale proč se to vaše království tak divně jmenuje? Vždyť je to přece vaše království. No my to víme, a náš pan král to neví. On si taky nechá říkat, já král první. Ježiši. Nechci být králem. Já chci být. Já vlastně nevím, čím chci být. Ostatně král ani nemusí chtít, když chce. Mám nápad, skoncuji s králováním a provdám dcerušku. Kterou? A koho si bude brát? Chytráku, koho si tak princezna může brát? Ty tam jsou princové na naší půdě. Od rána překročila hranici jen jedna babka. Celá čilý cizinecký ruch? Však princové už jsou určitě tady. Dej to sem. Celé nikde. Ale až se ukážu, okamžitě to hlas. Ano. Ty zajdi pro nevěstu a myslí na to, že je to tvoje budoucí královna. Chovej se k ní uctivě. Ale milý králi, máš přece tři dcery. S prominutím, která bude moje příští královna? To je pravda, to je pravda. Nevadí. Zajdi pro všechny tři. Zajdeš pro všechny tři? Zajdu. Zajdeš pro všechny tři. A já zatím zajdu do klenotnice pro odznaky královské hodnoty a tam si to promyslím. Dobrá, tak já teda jdu. Já vím, neumím nic najít, protože neumím hledat a myslím jenom na sebe. Jako bych tě slyšel, Mařenko. Musel jsem najít královský plášť, protože budu provdávat dcerušku. A to není práce pro muže. A nasedím si ho pak. Není to práce pro muže. Ne, ne, ne. Celé království a tohle všechno kolem za chvilku bude patřit Drahomíře, nebo Zpěvance, nebo Marušce. Každá je z jiného těsta. Taková Drahomíra. Když mi ji poprvé přinesli zabalenou v koviánu, pamatuješ? Nevěděl jsem, jestli se mám smát, anebo plakat, ale ze škaredých poupat krásné rajské květy rostou. Krásné rajské květy rostou. Křížem krážem široko daleko není krásnější a veselější děvče jako naše Drahomíra. Ale jako královna by to byla akorát tak jako královna spíš jenom tak na oko. Jo, to naše druhá dcera Zpěvanka. Tu nám brána přinesla z nějakého začarovaného kraje, kde smích je pánem a kam smutek nesmí a kde hudou od rána do šera. Avšak nevím, jak by obstála jako královna v našem střízlivém světě. Přišla mi našim lidem taková zvuková. Bude to Maruška. Pravda, jako princezna se, ani jako královna se nikdy nechovala. Ta královala spíš v kuchyni. Panečku, ale jak tam králuje? Pamatuješ na její první knedlíky, když nám je přinesla celá zapatlaná od těsta? A jakou měla radost, když jsme jí je pochválili? Jo. Maruško, tatínek se po tobě ptá.
Ze všech tří je nejmoudřejší a určitě mě má nejradši. Tak jako s tím mívala Mařenko. Děkuji za radu, Mařenko. Nech princezny vstoupí a hudby hrají. Slyšte, slyšte, slyšte. Než sudičky dosoukají vlákna mého života a osiří trůn. Klid! Rozhodl jsem se, že určím, která z mých tří dcer bude budoucí královna. Bude to ta, která mě, otce svého, má ze všech nejvíc ráda. Nože, přistup blíže, Drahomíro, a pověz mi, jak pak mě máš ráda. Tatínku, mám tě ráda. Mám tě ráda jako zlato. Zlato, zlato. Vzácný to prvek. Nože, proč ne? Dobrá, výborně. Tak a teď ty, zpěvanko, jak pak ty mě máš ráda? Já, tatínku, tě mám ráda taky jako zlato. Jako zlato tady v hrdle. Jako tohle zlato. La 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 la. Výborně, škoda, že se toho nedožila maminka. A už zbýváš jenom ty, Maruško, jak pak ty mě máš ráda? Mám tě ráda jako sůl. Jako... Klid! Jako co? Ano, sůl, protože sol je zapotřebí. Protože sol je všude habaděj, protože sol je všude dost. Ty mě máš dost? Vlastní dcera mě má dost? Krev mé krve mě má dost? Ještě, že se toho nedožila maminka. Ale tatínku, ty nevíš, co jsem chtěla. Já nevím, a ty víš všechno! Dítě poučuje otce, no tak to mám rád, tak ty se mi vysmíváš. Víš co? Ven z mého domu, ven! Dneska neberou, dneska vůbec neberou. Co se ti stalo, děvče? Tatínek mě vyhodil z království, nevím, kde jsem, ztratila jsem se. Tak já tě zachráním, odnesu tě k babičce do chaloupky, pojď! Děkuji, rybáři. Nemáš zač? Jen pojď dál, dceruško, jen pojď dál, neboj se, nikdo tady není. Máš asi hrozný hlad, viď? Tak si uvaž česnečku. Plestí je suché, bude hořet jako drout, ale jestli pak ty umíš rozdělat oheň. Tak. Posaď se, česnečka bude za chvíli hotová. A co, líbil se ti ten rybář, co tě provedl bažinou? Bylo to fešák, viď? Dobrý večer. Zdržela jsem se. Víš, co to dá práce šéfcovi s Anička ne a ne usnout. A ty tedy říkáš, že sůl je nad zlato a není babička. No, než se to dozvíme, tak se pěkně najíme. A teď se pojď podívat, co se donesl. Tohle je mizík. Jednou přivoníš
takhle. Nemůžeš přivonit jenom na půl. Nic nemůžeš dělat na půl, ani zázrak nemůžeš dělat na půl. Takhle vypadáš jako strašidlo. Přivoň ještě jednou a půjde ti to. Tak je to správně. A co teď, babičko? Teď přivoň znovu a zase se objevíš. Výborně. Až nastane ten správný čas a budeš chtít být na hradě, tak tě tam všudy Bílek donese. A nebo ty bys raději do rybáry, ale tam už si dojdeš sama, víš? Jsou tři. Čekali jsme je od řeky a oni přišli od lesa. A princezny jsou jen dvě. Marošku jsem vyhnal. To je neštěstí. Ale princové čekají. No já je teď nechci vidět. Teď ne. Řekni jim, ať si po cestě odpočinou a převléknou se. To už bude určitě tma a Maruška bude tady. Sobě královský kutma. Úhoří, ústřice. Co myslíš, je venku tma? No je, že by se dala krájet. Já bych neřekl. Totiž tma to není, ale není nic vidět. Možná je vidět tma, ale já ji nevidím. Krásný princi, co myslíš, je venku tma? Tma zajímá jen ošklivce a šeredy, protože zakrývá jejich ohyznost. Chytrý princi, co myslíš, je venku tma? To přijde na to. Tma jako v pytli to rozhodně není. To u nás, když je tma jako v pytli, tak jich těch pytlích hned vyvážíme. Tak je tma nebo není tma? Dej mi rozkaz a udělám třeba tmu. Tak budeme radši jíst. Úhoři, ústřice, lososy, svitky z rybích jiker a raků, kačice divoké a tetřevina narožního pékané a ve víně dovařené. Dost! Dost poručím! Slanečka všem! Výborné, že ano? Výborné dím, pochoutka je to. A zkusili jste hlavu? Zkuste hlavu. Nechutná? Proč nechutná? Já vám to povím, proč vám to nechutná! Protože je to slané! Ani pes to nežere! I ta nemá tvář, víš, že sůl je! Prach zprostá, obyčejná chuť! Co chuť? Pachuť! Pane Bože, mám vlastní dcera! Je tma! Thank you.
tolik hodin a holka ještě není doma. Odejde si z otcovského domu. Maruško! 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 Chce se mi spát. Spát se mi co? Chce se mi co? Spát. Kdo chce spát? Já ne. Já neusnu a neusnu. Ovšemže... Ale ne, vůbec ne. Ovšemže spíš, tatínku, vždyť se ti zdám. Ty se mě zdáš? Ty se mě hezky zdáš. Ale až se probudím, tak si mi nebudeš zdát. A já budu mít starosti, co s tebou je. Starosti půjď z hlavy, mám se dobře a ty jsi můj nejmilejší otec. A ty jsi můj nejmilejší sen o mé palíčaté dcerušce, která se vrátila domů a tatínek jí to s tou solí všechno odpustil. Co? A ty mi nemáš co odpouštět. A ty si pořád myslíš, že je sůl na zlato? A není. A není. Poručím všem, aby přinesli všechno sůl na hrad. Neunecháme rozdrtit na úplnou padrť do posledního zrnka. Tak, co mi lezeš do snu? Já jsem se chtěl jenom pozeptat, komu je zde zpíváno. Proč tady hubuješ? Jen tajtrlíku! Já, že jsem tajtrlík, ty seš tajtrlík! Tady se hráš přesle a já, že jsem tajtrlík, za prvé nevím, co to je a za druhé mě to uráží. Jdu pryč. To bylo ale hrozný sen. Tím šípkovým trním prosekal, vstoupil do zámku, kde všechno spal. I krásná šípková ruženka. A pak ten princ, ten krásný princ, což jsem byl, mimochodem já jí políbil a princezna. A princezna se probudila. To známe. No, známe. A pak byla svatba, co? Zazvonil zvonec a pohádky je konec. Co to děláš? Učím se střílet. Kdyby jsem přišel na kde, zastřelil bych ho. Co by tady hledal medvěd? Viděl jsi ho? Neviděl. Tak ho jdi hledat. Na hlupáky se musí chytrat. Potom já něco vím. Chytrost. Chytrost, to je můj obor. To máte jako ten princ, co osvobodil princeznu ze spáru v 20 hlavé saně. No to jsi byl určitě ty, že? Napaž se, kdo můžeš. Já ho chybil. Koho? On to vlastně ani není medvěd. Něco horšího, Dudák. Že se nestyníte takhle nám kazit žabky. To chcete, abychom zůstali na oce? A to byste chtěli, taková pimprlata? Ale
co jsem já jí to vlastně řekl? To kdybych já věděl. Tak počkej ještě jednou. Říkala, že je jí dobře. Nezačínej na novo, nebo ti to popadne jako v noci. Dej si lázeň, to ti uleví. Chtěl jsem jí dokázat, že mám pravdu. Ale jak? Si věru nevzpomenu a nevzpomenu. Ale vzpomeneš a vzpomeneš. Co to je? Levandulová sůl. Tu rozpustím ve vodě. Rozpustím ve vodě! To jsem jí řek. A to taky udělám. Poroučím všem, aby bez prodlení muži či ženy pod trestem odezdali všechnu svoji sůl. Tak poroučím já, král první. Další! Další! Kuš, všecka má sůl. Další! Která ty jsi? Jsi zdejší? Já jsem všude zdejší, kořenářka. Já už jsem tě někde viděl. A to už bude dávno. Víš co? Nech si tu sůl. Děkuji. A když ji bude pan král chtít, máš tady u mě. Další! Vícovi nedám. Tak ty se opovažuješ protivit rozhodnutí královu? Jaké pak rozhodnutí? Vždyť pan král se docela zbláznil. Včera vyhnal Marušku a dnes nám bere sůl. Sůl! Ani ta boží hovátka se bez soli neobejdou. To ví aj naše Majdalenka. A čím budeme solit? To nevíš, co? Ty přetrhdílo! Já a přetrhdílo? Jazyku zlý. Uvrhnu tě do žaláře. Mně? U všech děsů, to je ženská. Hotelo. Ne, ještě jsem neskoncoval s tím nanicovatým nerostem. Nyní všechnu sůl utopíme ve vodě jako kotě. Teď, hned! Dokázal, že pravdu mám já, nechal jsem připravit vepřové hory, které nehýzdí ani jedno zrnko soli. Prý tak důležité pro potěšení našeho jazyka. A tak nyní zahajuji historicky první neslané hory. Nechte si chutnat. Hudba. Nuže. I do polopita je z do polosita. Já nevím jak vy, ale já jsem si výtečně pošmák. Ale něco tomu chybělo. Bez soli to nebude nikdy ono. Jak to se mnou mluvíš? Dej mi sůl a bude ti zase chutnat. Sůl! To není umění vařit se soli. Bez soli, to je umění. Já ti ukážu, jak se vaří. Budu vařit sám. A já se budu koukat. Nebudeš. Protože tě nechám zavřít do vězení. Ale vždyť si představil vězení na vinný sklep? A, to je pravda. Tak tě nechám zavřít do vinného sklepa. Stejně vypadáš jako sud. Hmm.
Tak přečti to. Připrav sobě hroudu kvasnic, vejce, cukr, hladkou mouku, vlažné mléko, citronovou kůru a... A co? A sůl! Vždyť říkám, bez soli to nejde. Prázdná makovice! Místo soli použijeme koření a bude chutí a šaš. Dej to sem. Rozbíj jedno nebo dvě vejce. A co z kořápky? To je v pořádku. Aspoň to budou pěkně chcupavé rývance. Trestej ho. Trestáš ho? Řídilové, ani trefit neumíte. Nejdřív mouka, teď tam dáme trošku mléčka. Vraz zase tak vlastnice? Nevrazí, jo. Tak je tam vraž. Vraž je sem, já je vrazím sem. A přiměřeně. Přiměřeně, přiměřeně. Ještě přiměřeně. A teď sůl. Ne sůl, koření. Bobkový list. Šafrán, aby to mělo barvu. To koukáš, co? Teď nekouká, kdyby se mohl něco naučit. Hořčici, aby to mělo šmak. Tam se mělo ani závistí, jak nám to jde. A majoránka. Jenom ať si pěkně trpí. Tymián, zázvor. Už nám to kine. A tak. A nekine to trochu moc? My tady ukineme k smrti. Moc! Pomoc! Pomoc! Utíkej do chladotnice! Pravdu. Teď se ukáže, jestli je sůl nad zlato, anebo ne. Rozumíš? Má sůl! Kdo? Ta vdova. Ta čistá mladá ženská, co ti dala patku. Dáme jí zlato, drahokamy a ona nám dá sůl. A my si postavíme chleba. A ukáže se, že mám pravdu. Kůry prakového peří. Chodíš k muzice, nasadíš si smaragdové náušnice a všechny sousedky puknou závistí. Všechno to tu můžeš mít, jak to tu stojí a leží, ať ztratím. No a zač to můžu mít? Za pytlík soli. A to si pak mám jako chleba posolit diamantama, náušnicema a ovcím dám lízat smaragdy. Bubák, bubák! Ale co tě vede, to není bubák, ale v hlavě má bubáky. Z ostudy nosí kabát a říká si pan král. Co jsi to provedl z naší solí? Jsi chlap jak Zimbabwe, ale vrtochy máš jak stará pana. I kdybys mi nabízel celé království, nedám ti ani zrnko, to schovám pro pořádný lidi. Já tomu nerozumím, snad stárnu, anebo sebereme své svaky pak já s Bohem, hladové království. Jdeš s námi? Co bych tu dělal? Jdeš už hovit Bohemé, tady chci tu pes. Že bychom pomohli? Lépe řečeno, že bychom si pomohli? Dovolte, starý pane, my sami. Vám tím pomůžeme, je to pro vás moc těžké.
Dali se na špatnou cestu. Nevědí asi, že vede kolem šibenice. Maruško, pojď sem. Co se ti stalo? Kdo ti ublížil? To já. Já jsem ublížila tatínkovi. Vždycky jsem si myslela, že mám ráda jenom jeho z celého srdce. Ale prosím tě, teď to je v pořádku. Teď v něm máš i rybáře, viď? Z toho si nic nedělej. V každém srdci je místa pro všechny lidi dobré vůle. To máš jako s touhle slánkou. Je v ní tolik soli, kolik je lásky v královském srdci. Kdyby si pan král chtěl posolit jen svůj krajíc, slánka by nestačila. Kdyby chtěl sůl pro všechny, slánka je bezedná. Čert vem zlato a dvořanstvo a všechno tu hambu, co mě potkala. A mně už jde jenom o jedno, aby se mi v hlavě rozbřesklo. Ach jo, copak jsem nic neudělal? Copak jsem si nekoupil dalekohled, abych viděl, co dělá ten, co dělá onen a co zasí tamten? Ale dalekohled asi nestačí. Jo, nestačí. Mařenko! To zas někde spím a ty se mi zdáš? Dnes nejsem tvůj sen, dnes jsem tu doopravdy. Doopravdy, opravdická? Dej pozor, ať se nerozsype sůl. Máš sůl? Tak málo. Nestačí ti. U mě tady vůbec nejde, ale o lidi a ten... Těm je to málo. Třeba je to dost, víš co? Vyzkoušíme to. To je bezedná srolnička. Tam je celý žejdlík soli, celý vrtel soli, kopec soli, hora soli, velehory soli, soli pro celé království, soli pro celý svět. Je, osolíme si chleba, lidi koukáte, to je co? A mě neděkujte, děkujte tady Marušce. Vždycky jsem říkal, že je na ní spolehnutí a vždy jsem byl na ní hodný, víť Maruško? Tatínku, to je můj rybář. Napsat jste mohli, aspoň pár řádek. Nejde o to, že jsem král, ale otec a ten by měl všechno vědět. No, ale dívám se, že královská koruna mu celkem padne. Ne, nepadne. Já radši zůstanu u rybníka, ale kdybys mě chtěl udělat radost, jmenuj mě po rybním. Co by si lidé řekli, kdyby si královna vzala za manžela po rybného? Ale já nechci být královnou. Když ne ty, tak kdo? Ty, podívej se, tady všechno nadrobil. Jsi v nejlepších letech, ty to dokážeš. Kdybych mohl ale něco říct, měl by se zvoženit. Jo, ale kde najdu? Nevěstu? Přece nemusí být monogram s korunkou. To je pravda. Nemusí být monogram. Tak co? Už věříš, že je sůl nad zlato? A víš, co je víc než sůl? Láska. A láska je solí života. Solíme.